divoké rousaté bestie zřízen si bláznice. Děj se odehrává v Bezovašce, pro zuřivce, u blázinci u cíplého zajíčka. Tady ho máme. Teď spí po velké dávce chloraluha morfia. Naší tajnou zásadou je nevyléčitelné pacienty pozvol na trávy. Dovolil jsem ten experiment a to tím spíše, že jsme už vyčerpali všechny prostředky. Sestro, ano! Ano! Ano. Tady si seděte. Co je tohleto za halucinaci? Nejsem křížba. Poslali mě, abych o vás pečovala. Jak se jmenujete? 2 roky jsem neviděl ženu. Mé řeholní jméno je Anna. Dej mi tady sesterský polibek, sestro. Jsem zde proto, abych ukonejšila vaši známou duši, i já zůstávám stranou života. Musím se ovládnout. Jsem živá mrtvo a sestro, ano, nepotřebuji péči, ale smrt. Já jsem mrtvější než vy. Vy se uzdravíte a budete mít ještě celý život před sebou. Jste vážně jak ptiška? O tom nemluvím. Já o tom musím mluvit, protože se podobáte ženě, která pro mě kdysi byla vším. Nebo se mi to jenom zdá. Ona už je mrtvá. On už taky nežije, co? Pro boha živého o tom nemluvme. Jsem už jinde. Ale já ne. Strašně vám závidím ten jiný svět, který jste si sama zvolila k bývání. Já musím žít tady. V tomhletom příšerném vězení. Ve světě, který mi vnutil být, ale ne. Ve světě, který nenávidím, jenže můj skutečný svět, to jsou ty hodiny, které mi nepřetržitě jdou v hlavě, dokonce i když spím, ale já umřít nemůžu. Takový zákon platí pro nás, šílence, kteří trpíme bez viny. Vůči nás jako nejhorší zločince, ale umřít nesmíme, protože společnost je hodná, moc hodná. A dva na to, abychom se nepřestali trápit předčasně. Prosím vás, svlékněte mi tu svěrací kazejku, dusím se, mám skoro vykloubené ruce. To nemůžu, doktor to zakázal. Tak vy jste pomocnice doktoru. Prosím vás, uklidněte se, jestli vám nemůžu pomoct, požádám doktora, aby mě této povinnosti zprostil. Ne, vy odtud neodejdete. Promiňte, já jsem celá při smyslech, pokud už jsem dva roky jsem neviděl ženu. Dovolte, abych se vám představil. Valpurg. Mečislav Valpurg. Valpurg. Tak to byly jeho básně, co jsme čítali s mým snoubencem. Děkuji vám, byly to krásné chvíle. Všechno to tak hrozně skončilo. Asi proto, že jste četli moje básně. Ne. Ale třetí svazek není špatný. Po třetím svazku jsem se přestěhoval sem. Alkohol, morfium, kokain, konec. Proč jste se trávil narkotiky? Takový umělec. Ještě to neštěstí. Je to neštěstí do toho, proč se pak to nechápete? Mé ganglie nemohly stačit tomu prokletému čemusi, co mě nutilo psát. Já jsem mu musel pětovat, musel jsem získávat sílu, nechtěl jsem, ale musel jsem. Mozek se vyčerpává, ale mašina jede dál. Proto se umělci musí dopouštět bláznoství. Co si počít s bezmyšlenkovětě rozběhnutým motorem, který už nemůže nikdo kontrolovat? Proč teď právě v naší době končí všechno takhle? To dřív nebývalo. Dřív neexistovala takzvaná nenasycenost formou.
V umění nebylo nic perverzního a život nebyl bezduchým pohybem, bezduchých automatů. Společnost jako stroj neexistovala, existovalo jenom stádo trpícího dobytka, na němž vyrůstaly nádherné květy chtivosti, moci, tvořivosti a krutosti. Ale už o tom nebudeme mluvit. Mluvme o životě. Mluvme o našem životě. Bože, bože, bože. Prostě velikost v umění je dneska jenom v perverzi a šílenství. Mám přirozeně na mysli formu. Teď mi vyprávějte něco o sobě. Kdo to byl? Jeden je Jimmy. Aha, je Jimmy. No, a co dál? A proč jste se teď zasmál? Kdo se nesmál? Já mu jenom závidím. Byl jedním z koleček ve stroji a ne s bloudilým kamínkem mezi ozubenými ocilovými koleno. A dál? Miloval jenom